vítám na dnešní živé ukázce kamery BF1241. Dnes též pokud doma čtějšího prostředí, připravil jsem si tady tři takové ohníčky, ty potom uvidíte na kameře, protože si dnes ukážeme detekci požáru. Jsme na to dobře připraveni, takže určitě to neskoušejte vy doma, takové varování jako všude. Máme tu kyblíček s vodou, případně tady máme i hasicí přístroj, kdyby se něco vymklo kontrole. A oheň budeme zakládat pomocí podpalováku, takže to všechno máme připraveno. Ten první oheň si ukážeme jenom vlastně v rámci zapalovače, protože ta kamera by měla být schopná detekovat oheň 20 na 20 cm ve vzdálenosti až 30 metrů. Takže ten první ohýnek v 10 metrech by měl být jenom takový menší, takže v rámci zapalovače by to mělo stačit. Určitě tato kamera se dá využít právě i na zahradu, pokud máte nějaké sousedy, kteří pořád pálí, vám to vadí, tak si tam dáte právě detekci požáru a můžete na ně vlítnout hned, jak založí požár. Takže jdeme na to.